Ahoj Pařanec, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje. Máme pro vás novou češtinu. Ta je do hry, kterou si neodvážím ani vyslovit ten název, ale necháme to přečíst Maruškou. The Dungeon of Nahielberg, The Amulet of Chaos. Jo, takže je to v podstatě takový RPG tahový. Vypadá velice pěkně. Dneska večer ve 20 hodin to zahrajeme, stáhnete se do toho. Máte možnost tu češtinu, kterou jsme pro vás udělali. Ukážu vám příkaz, jaký je pro stažení a jaká verze to bude. Jsou tam nějaké menší opravy na tom. Tak, bude to příkaz vykřičník DON, jo, jako Dungeon on Nahelberg, nebo jak to čte. CZ, jo, vykřičník don.cz do živého chatu a budete si to moci stáhnout. Je to verze 0.3 AI. Jak to bude s opravama, uvidíme, můžete posílat screeny, když tak, jo. Já mám pocit, že je to nahraný FSMu, že to tam bude, ale nechci kecat, jo. Každopádně i takhle, co jsem se koukal, to vypadá solidně, za pár minut uvidíte, no. A ještě mám mimo tuhle tu češtinu vlastně nějaký další oznámení. Takže zpozornět. No. Tak přepneme se nejdřív na web Pařanského ráje. Klikem na Marušku se dostanete k pařanským češtinám. Je jich už opravdu hodně. Tady máte ty všeobecné informace. Někteří psali, že by bylo dobré, když už jich máme tolik, to dát podle abecedy, ale já jsem to poskládal, to je přehlednější, že ty nejnovější češtiny jsou vždycky nahoře a ty úplně nejstarší, co jsme udělali do her, ty překlady, tak jsou až úplně dole, jo? Takže Hogwarts Legacy je úplně poslední. Jo? S tím, že z webu si budete moci stáhnout vždycky. Tady klikni na číslo a stáhne se, jo. To ve prostřed ty čísla a ty úplně nalevo ty čísla, tak to jsou ty nejaktuálnější verze, které se dají stáhnout jenom na streamu. A co se týče toho vyhledávání, tak to se dá taky vyřešit, když už jich je hodně a chcete najít češtinu a už, jo, než abyste to všechno kontrolovali. Tak jsem to tady napsal taky. Ctrl plus F, když zmáčknete Ctrl plus F, tak nahoře vám vyjede takový řádeček malý a tam si můžete napsat, co chcete. A ono vám to tam skočí. Jo, takže třeba, co dáme, třeba Atomic Heart a Tom. Jo, a ono to skočí. Jo, to byla druhá čeština, co jsme viděli dole. Takže ne, takhle to najdete velice rychle. Jo, tohleto ten Ctrl, Ctrl plus F je ve Chromu, ale to umožňují takhle vyhledávat na stránce všechny jakoby prohlížeče. Jo, takže to jenom tak, abyste viděli, že nemusíte to dlouze číst všechno. No a tahle ta poslední je teda nahoře 0.3. Jo. A ještě vlastně mám jedno oznámení. Příští týden budu mít dovolenou zahraniční, ale o češtiny nepřijdete. Nějaký den streameček udělám, já si tam koupím tu kartu s datama. A mám takový hezký notebooček, žlutej, pařanský. Jo. A překvapivě, já jsem to testoval, normálně OBS, jsem tam všechno nahrál i všechny tyhle ty důležité věci pro stream a stáhnutí češtin. A funguje to, funguje to. Dá se to. Takže normálně webkamera, budu se s vámi povídat a během mého pokecu večer vždycky tak na hoďku si budete moci ty češtiny stáhnout. Jo. Budou fungovat příkazy, bude fungovat generování pařkoinů, budou fungovat alerty, jo, kolotoč, donate můžete poslat, vyskočit to tam, jo, připíšou se pařkoiny. Takže všechno takhle. Interakce akorát nebude fungovat a ten stream nebude na Twitch. Jo? To pak na Twitchi oznámím, že ten týden příští
kdybych chtěl češtinu, tam musí přijít na YouTube. Ale jinak jako... No a... Neberu to tak, že to je pracovní dovolená, protože já si tam užiju a tohle to víceméně bude můj relax, že se s vámi pokecám na hočku a stáhnete si to. Já se to můžu vzít úplně kamkoliv, jo, to je na baterku. Nazdílím si to s mobilem, kde budu mít ty data, takže si to můžu položit třeba někde na pláži. Jo. A tam vám posílat ještě, možný to je. Jo, takže... A on ten notebook chvíli vydrží, nic se nevybije, takže je to úplně parádní. Jo? A jenom abyste věděli. Jinak každý den od pondělí až vlastně do neděle bude vždycky ve 20 hodin nejspíš, možná to dám od 19, vyjde vždycky záznam videí, který ještě nevyšly, jo, ze streamu, protože ne všechny jsem stihl. Některý jsem se udělal do zásoby právě, když tady nebudu, takže určitě jste všechny streamy tady neviděli, protože teď zrovna někdo psal, že nestíhá vůbec žádný stream. A ptal se, jestli budeme překládat Valhalu, no. A přitom tam mám od Berlovo a takových je daleko víc teď před léto. Takže videa budou vycházet, které jste určitě neviděli taky. A streamy budou taky, takže to bude běžet jako normálně, že byste si ani nevšimli, že Rudolf není přítomen. Jo. No a teď se pojďme podívat už teda na tu hru, jo, ten, já to zkusím vyslovit sám, ale bude to posunout. The Dungeon of Nihilbuk, The Amulet of Chaos. Stačí to takhle? Jo, do toho Google Translatoru, nebo Marušky teda to byla, vy? To bylo lepší. Tak ještě můžeme jednou i. The Dungeon of Nihilbuk, The Amulet of Chaos. Tak. Tak pojďme si to teda pustit. Já se zmenším. Tak to bude ve 20 hodin dneska. A ve 22 hodin bude ještě stream toho. Jo, ještě jednu věc jsem vám chtěl říct. No, tak to vám řeknu úplně nakonec. Kdo vydrží, tak bude mít velkou odměnu. No, já se na to nezapomenu teda. Jde nám, už jsem se bál, že nám nejde zvuk. Já to malinko stěším, ale zvuk jde až moc. Tak, nastavení. Vidíte. Je to na angličtinu dělaný. Jinak co se týče té hry, tak vyšla před 3 lety. Není to úplně novinka, ale někdy češtinu neměla, je to škoda. Myslím si, že jste se o ní taky psali. Jo. Dá se hrát i přes Gamepad. Jo. Grafika. Kolik to mám? 4K, 60. Teda. Jo. Mám na nejvíc, to je dobrý. Tady máme kousek nový hry. Teď se můžu vybrat za muže či za ženu. Tady máme chlapáci. O úroveň obtížnosti. Hospodská píseň. U pivečka nejlepší. Tak. Zkusím ten gamepad. Ale já to přeskočím, protože intro si necháme na večerní stream. Večer to budu streamovat v HDRku, takže to bude mít lepší video kvalitu než je zrovna tohle. Jo. Je to docela hezky, takhle vedete svou družinu.
Já se musím na druhou stranu. Já jsem to nehrál, co přiznám, to je premiéra. Dorazili jsme na křižovatku, musíme se rozhodnout. Jsou zavřené a zablokované, tak tam asi teda ne. Ten překlad je velice solidní, jak vidíte sami. A působí to i veselé. To bude jako zajímavá hra, si myslím. Kde jsou? Zmizeli. Já to přeskočím. Zase večer uvidíme. Jo, teď už vlastně budu hrát za něj. No, já jsem se vybral za muže, kdybych dal za ženu, tak budu hrát za ženu. Podíváme se ještě na něj. Jo, hele, tady mi docela i sympatiák podobný. Tak to bude hezký, za tohle si dáme večer. No a teď to oznámení ještě vlastně jedno jsem chtěl, takový. Bo oznámení. No je to taky zajímavý. To některý z vás neví. To je to, že... Musím tady zajet zase a písi. Že kromě téhle ty češtiny, jo, kterou teď vám budeme rozdávat ve 20 hodin, jsme udělali aktualizaci na Dave the Diver. Jo. Je to 06B. U 05 vám ta čeština už nepůjde. Jo, protože ta hra úplně totálně změnila strukturu souboru. Zvětším. Takže jsme to museli znovu celý jako předělat. Jo. A to B je tam proto, že jsme už včera rozdali, byť jste to jenom nevěděli, stáhlo se to jenom 10 pařanů, tu 0.6, ale to byla jako verze A, tam nebyly opravené fonty. Tak tady už jsou opravené i fonty. Ježiš. On mi ještě mluví z té hry, já to vypnu ten zvuk. Tak, jo, takže 06B dneska na streamech, Dave the Diver, opravený i s fontama, funguje na nejnovější verzi, dá se stáhnout jenom na našem streamu. 05 už je vlastně nefunkční, jedině kdybyste měli stáhnout ze Steamu třeba taky, tu 05, že jo, ale i z webu se to můžete stáhnout. A ze Steamu tu předchozí verzi, než proběhla aktualizace, a tam si můžete trhnout, dá se to tak pěkně udělat, aby vám ty aktualizace neprobíhaly. Někteří si to tak dělají. Pak si zajistíte, že vám ta čeština, ta verze na tu hru furt půjde, protože to bych vám taky mohl ukázat, kde se to dělá na Steamu. Jo. Jak to udělat, aby se vám automaticky neaktualizovala hra. Protože pak dojde k tomu, že pokud ta čeština není zrovna dělána na tu aktualizaci, opravu, tak vám ta čeština nepůjde. No. Chcete to taky vidět? Tak to vám ještě můžu v závěru taky ještě ukázat. Jak se to nastavuje vůbec. To je tak jako trošku, není to úplně tak srozumitelný, aby to každý, kdo to přímo neví, jako hned pochopil. No. No a pak ještě jsme udělali jednu aktualizaci, a to je na Outer Worlds Space Choice edice. Jo. Dokonce, editace se sem je nějaký skoro týden zpátky, jo. Ale je to furt editovanější daleko víc než 0.5. Jo. Takže to 0.6 on od té doby skoro někdo, jestli vůbec někdo tam needitoval. Ale ta 0.6 má nějaký velký editace ještě proti té 5. Jo. Takže tu jsem nahrál čerstvě. Takže do Outer Worlds si můžete stáhnout aktuálnější češtinu 0.6. Potom ještě připomínám, že jsme vydali nedávno i češtinu do střílečky Trepang 2, jo, a Open World RPGčko, který se dá hrát i lokálně, Outworld definitivní edice. Taky můžete. Outworld se točí. Out jako out. Outworld. Jo, to si taky můžete stáhnout na streamy. Jo. No,
A teď ještě ten Steam teda. Jestli to chcete vidět, jak si to zakázat, aby vám neprobíhaly ty aktualizace na té hře. Tak já z tohohle toho vyskočím. Vrátíme se na plochu. Tak tady, když zajedeme na vlastnosti hry, u kterých chcete, aby se vám to neaktualizovalo, tady zajdete na aktualizace. A tady, jak je udržovat hru aktualizovanou, tak tady musíte dát tuto hru aktualizovat pouze při jejím spuštění. Ale to však nestačí. Ještě musíte mít druhou věc nastavenou. Vždy zakázat stahování na pozadí. Jo? Takhle, když to dáte, tak se vám ta hra nikdy neaktualizuje. Ale musíte udělat tyhle ty dva kroky. Jo? Že zakážete stahování na pozadí a tuhle tu hru nastavíte, že by se aktualizovala pouze při spuštění. Ale tím, že ji spustíte a máte zakázané stahování na pozadí, tak se to ani nestáhne. No, ono to je jako provázané. No, jinak to udělat nejde. Tady by se stahovala přednostně před ostatními a tady by byla vždycky aktualizovaná. A tady v rámci stahování na pozadí, tady to vždycky povolíte, tady to vždycky zakážete. A tady to máte, když hrajete. Ale když to pustíte, tak budete hrát, tak by se to stahovalo. Tam musíte vždy zakázat. Jo? Takže takhle. A takhle to funguje u všech her. Jo? Zajistíte si vlastně stabilitu ty češtiny. A pak můžete sondovat, jestli jsme vydali novou verzi, jestli funguje na tu. To já vám vždycky testuju na streamech. Že já to hraju vždycky na aktuální verzi. Já to nepozastavuju. Jo. Takže tam budete mít vždycky na našich pařanských streamech jistotu, že hrajeme aktuální a že ta čeština funguje, tak si to pak můžete vždycky stáhnout. A jinak si to raději zakažte. Jo. My už jsme i do toho návodu napsali, a bude to v každém, že se může stát, že vám ta čeština právě z nějakého důvodu, hlavně z toho, že proběhla na ní aktualizace na té hře, přestat fungovat. Tak je dobrý, protože už těch češtin je hodně a nejsme schopni všechno sondovat, co funguje a co ne. Nám to hlásí na Discord do sekce hlášení chyb. Jo? No a my podle toho, jak je zájem a jak jsme vytížený, to češtinu třeba uděláme. Jo? Ale jak říkám, u některých her nejsme schopni a už jo, třeba i Atomic Heart, protože už existuje zaprvé jinde čeština, udělali někdo jiný a už se to u nás ani nestahuje, už to nikdo nehraje, tak u takových her nemá smysl se zdržovat a dělat na to nějaký opravný aktualizace. Takže tam je dobrý si to zajistit tímhle způsobem. Jo? Tak jo, tak já doufám, že jsem vám hodně poradil a uvidíme se večer na streamech. Zdař a páč!